Hezký den. Dopředu! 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 Čekej! Dopředu! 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 Čekej! Hej! Dobře, pojď! Víš, tenhle ten jaký hezký. Kačena, no. Hele, když teda tom videu tady ty svoje povely nahradíš hudbou, nebo uděláš playback, jakože jeden heavy stop, a tak to bude úplně decentní, jako to bude na Facebooku, to se bude výjímat. Pojď sem. Pašák, to bylo daleko, viď? Dobře. Hej, výborně. Výborně. Pojď, koře. Ne. Já vím, že chceš jít tam. Ne. Noze. Dopředu. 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 No hodnej, ano. Jo. Pust. Noze. Pojď, nyní. Jako když mluvit s tou píšťalkou, to fakt nechápu. Hej! Výborně! Já jsem červený. Červenej. Zas červený. Výborně, pojď.